po páté. Čau, já jsem Jarda Vojta, tohle je kvalifikace na Monster Fit 2015 a kategorie Open. Ukážu si standardy. 15-kilový kotouč, 20-kilová osa. Bedna 60 cm. Budu ti říkat. Budu vidět, ne? Nepůjdeš. Připrav, jo? Pojď s tím švihadlem asi tady. Tak za 10, jo? Polož švihadlo na zem. Pojď. A 50. 10. Čtyřicet. Padesát. Deset, výklep a pět. Tak, teďka pět klínů. Pojď, pět klínů, dělej. Kolo máš za sebou, pojď. Pěkný čas, 15 zhybů. Klidně si dej 5, 5, 5. Jestli nemůžeš. Pojď, dělej, vole, neodpočívej. Je, seskoč klidně. Vyklep v ruce rychle, 3 vteřiny. Raz, 2, 3, pojď, 5. Vyklep ruky. A do 3 vteřin, pojď. Raz, 2, 3, dělej, skáč. A 5, teďka jich dáš 5. Využij to. 3, 4, nepouštěj nás, jdu, 5,
Tak, 5 cleanů. A touch and go, dělej. Ber to, není to váha, dělej. Pěkně, 5, dělej, 15 box jumpů. Máš dobrý čas? Vem si. Jsi za půlkou, pojď. Chytni osu. Tak, teď jsi odpočnul dost, chytni osu a 5. Dělej, nepřemýšlej nad tím. Poslední kolo, dělej, pojď, 15. Dělej, 15 hipů, vole. Tak, a 5. 1, 2, 3, 4, 5. Seskoč, výklep ruky, dělej. A do 3 vteřin. 1, 2, 3, pojď. Dělej, skáč. 1, 2, 3, 4. Kýpni ho tam, dělej. 5. Teďka 5 vteřin odpočiň. Rychle vyklep ruky a 1, 2, 3. Nechodí kam. 4, 5. Dělej, posledních 5 a už to máš za sebou, ty si mi. 1, 2, 3, 4, 5. Ten byl no rep, tak poslední, dělej, dodělej ho. Pěkně, dělej. Pojď, 5. 1, 2, 3. Dělej. 4. Pojď a zrychlí to, 5, poslední a jumbo. Dělej, box jump, pojď. A teď 15. Neodpočívej. 15 a 5. Šup, 1, 2, 3, 4. Dělej. 5, 6. U toho se vynikáš, pak to nasázíš, pojď. 7, není na co čekat. Dělej. 8, máš jenom 5 těch, kurva. Už jenom 7, dělej. 9, pojď. Skáč. 10, už jenom 5. 11, pojď! 12, dělej! 13, narovnej se, to ne... 13, ještě 2, dělej! 14, pojď! 15, a do 8 minut to stíneš, dělej, teďka to chytni a 5 přemístění a končíš, dělej! Dělej, teď už není na to čekat, pocit, dělej, máš! 1, ukaž ty lokty tam, 2, a dělej. 3, 4, 5, pěkně, zahoď to. 6, 7, 51. Pěkně, kámo.